Tak první třetina z naší strany špatně, ani ne herně, ale spíše výsledkově. Dostali jsme gól v oslabení 3-5, pak jsme dostali gól z dorážky, takže to pro nás byla špatná zpráva, nicméně dokázali jsme se z toho dostat a myslím si, že v těch dvou třetinách jsme byli lepší, dostávali jsme se do tlaku, dostávali jsme se do střel, zasloužili jsme srovnali, bohužel po takhle dokázali jsme se dostat ještě z toho průběžného výsledku 3-2, nějak pár minut do konce, kdy jsme srovnali a já myslím, že jsme si ten dnešní, řeknu, nerozhodný výsledek zasloužili i vítězný. Byli jsme dobří, já musím chlapcům poděkovat, že se k tomu takhle postavili a pro nás zlaté dva body. Já musím souhlasit s kolegou, Olomouc dneska byla v celém zápase lepší, my jsme se trochu šťastně dostali v první třetině do dvougólového vedení a nešli nám nohy, byli jsme pomalí a tak jsme se chtěli soustředit spíš na obranu a udržet ten stav. Samozřejmě, když vedeme 2-0, pak i šťastným gólem se dostaneme znova na 3-2, tak jsme to chtěli udržet, ale bohužel tam nezblokujeme střely a pak uděláme další nesmyslnou blbost, že se necháme vyloučit v přerušený hře a necháme Olomouc rozhodnout v prodloužení. Myslím, že jsme si dneska víc jak jeden bod určitě nezasloužili.